Nové video, nové vlasy. Ahoj, vítám vás u nového videa a dnešní video bude haul z Clever Horse a tak nějak věcí, které jsem za posledních pár měsíců nazbírala. Dneska jsme byli probali jich v Cleveru. Clever Horse má novou prodejnu v Liberci, měli vlastně, jsou pořád na stejném místě, akorát jsou posunutý o patro výš a mají to tam větší. Nebudu to nějak víc okecávat a můžeme jít na první věci. Začneme těma největšíma věcma. Tak první, pro co jsem šla, byla tušírka, protože se nám naše černá trochu jako rozbila, trochu víc. Takže jsem vzala růžovou, takhle jsem nějakou rukojetí. A tato snad vydrží i déle než ta černá, ona měla přilepený takhle na ten konec, měla prostě nějak přilepený a on nám prostě upadl. Takže tato snad bude lepší a je zase růžová, takže... Tak potom vlastně na konec toho nákupu jsme šli prohlížet s malou sestřenicí ohlávky a první nám padla do oka takhle prochvojenku, krásná růžová. Měli už rozdělené sekce, protože předtím v té menší prodejně měli prostě pověšené ohlávky a člověk musel hrabat. Teďkon už mají rozdělené od pony až po X-Full, takže tohle je X-Fullka pro chvojenku, je takhle neoprenem vyslaná a myslím si, že naprosto super, sedí krásně a moc se těším, až ji budeme používat. A je to od HKM. Tak, potom jsem si říkala, že Aranka nemá žádné třásně, takže jsme pořídili takhle tmavě modré třásničky, protože chvojenka má černý, tak jsem říkala, aby neměla holky stejný. A potom jsme v Kobu našli, že koupíme Arance takovouhle krásnou ohlávku. Je i takhle s vodákem a s třásničkama. Jenže, když jsme ji byli zkoušet, tak Arance byla šíleně veliká. Tak říkám, no ale jako je to kop, prostě fakt tady je i kop. Je to tam, je to kop a tak říkám, no tak já to povolím a zkusím to chvojence. Takže chvojenka má dvě ohlávky, protože tato je prostě šíleně obrovská. Ale nechápu proč, je to taky HKM-ková. Ale Aranka prostě v H&M-ku bude mít sem pony, nebo šety, protože tohle je kop. A když to srovnám s tou H&M-kovou v X-Fullkou, tak jsou reálně stejný. Prostě jsou stejně dlouhý, akorát tady ta je, že se dá víc povolit a to je všechno. Jinak prostě kobovka v H&M-ku, takhle s tím krásným flísem. Já jsem se hrozně těšila, že Aranka bude mít prostě široký s flísem a ono to je chvojence. Takže bohužel to bude mít chvoja, bude to mít teda i s tím vodákem, ale třásničky chvoje nebudou, protože má velikou hlavu, takže tady ty dostane taky Aranka, tak bude mít aspoň dvě třásně, když už nebude mít ohlávku. Tak, teď už se dostaneme k těm větším věcem. Pro Aranku jsem si koupila nové pudidlo a uzdečku anglickou, takhle s kamínkama. Nemám ponětí, jak má patřit nánosník, protože mám vesměs westernový nebo bez nánosníku. Takže uvidíme, jak nám bude. Tu jsem ještě neskoušela, chci zkusit dneska večer, protože mám v plánu jezdit, tak rovnou to zkusíme, abych to musela zkoušet teď, když je hrozný vedro. Otěže k tomu mám starý, protože jsem zjistila, že nový otěže, který máme, jsou hnědý a jsou westernový a šíleně dlouhý z nějakých důvodů. Takže mám pár otěží, které nepoužívám a tam ty jsou jedny z nich. Takže Aranka má takhle novou uzdečku. Tak a teď k té největší věci, za kterým mám šílenou radost. Pro Aranku jsem konečně pořídila sedlo. Hledala jsem strašně dlouho široký, krátký sedílko, protože Aranka má špatnou bederní páteř, takže potřebovala 15-kový posedlí, ale zároveň 4 a víc komoru. A našla jsem na sedlovně, jestli se to tak jmenuje, jsem našla takhle sedlo a je to komora 4 až 5 tuším, ale je to zároveň 15-kový posedlíčko, takže je to malinký, je teda neoprenový, hod kožený prostě nejsou, takže já jsem i tak strašně ráda, že nám to sedí a dneska jsem si byla i pro třmeny a třmenový řemeny v tom Cleveru jsme objednávali, takže budu mít takhle sedílko už kompletní a pořídila jsem si k tomu i podbřišník s beránkem. Takže mám takhle krásný sedu a už můžeme s Arankou začít pořádně jezdit. Dneska to všechno vyzkouším, takže určitě budou na TikToku nějaká videa a fotky na Instagramu. Takže pokud mě ještě nesleduješ na Instagramu, tak takhle se tam jmenujeme.
A pokud jsi viděl nějaký fotky z ježdění s tímhletím sedlem u nás na Instagramu nebo na TikToku, tak napiš tohleto emoji, ať vím, že jsi odsud. Většina věcí je buď od HKMK nebo od Waldhausen a taky většina, nebo vlastně všechny věci jsou z Cleverhorse a tohleto sedlo je ze sedlovny CZ. Myslím, že se to jmenuje. Odkaz, když tak budete mít v popisku. Jinak jsme kupovali i bylinky, máme tam nějakou řepu, máme tam měsíček, který mimochodem i pěstujeme. Teď Kuba začal pěstovat si měsíček, já jsem ho zasadila, on pěstuje, takže si budeme moc pěstovat jenom my měsíček, že ho budou mít holky od nás, ale pochybuju, máme dvě kytičky, takže to úplně nevidím, ale třeba jednou budeme mít takových kytek měsíčku, že se toho budeme i zbavovat. Takže tam máme měsíček, máme tam řepu, máme tam nějaký na kůži a ty bylinky už čekají na dnešní večer, až holky je budou zaplapkat. Takže jo, já se tady s váma loučím s mým úžasným novým sedílkem a už se těším, až ho vyzkouším, už se úplně nemůžu dočkat, ale musím počkat, až nebude takový vedro šílený, protože bych Aranku zabila asi v tomhletom. A rovnou vyzkoušíme i uzdečko a všechno a možná to i zdokumentuju, takže... Tak jo, děkuji moc za sledování a zase někdy příště. Ahoj!